Čau lidi, vítám vás z dalšího videa. Nacházíme se teď v Louvru a můj táta vám teď ukáže Mona Lisu. Můžeš točit. Dobrý, můžeš zase. A my se ještě dneska podíváme i na další obrazy, no tak asi půjdeme. Dáme se na další obraz. Tady jsou další obraz. Podle mě... Tak je natočíš to ještě na mě? Já jsem si chtěl vygooglit, kolik má hodnotu Mona Lisa a zjistil jsem, že má 18 miliard korun hodnotu. Takže je to hodně vzácný. A ty mají třeba, ty ostatní obrazy mají taky hodně, jako jo, třeba miliardu, ale mají hodně, mají podle mě i miliardu, ale i hodně milionů. Tak jdeme dál.